Ahoj, děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, strana 12, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak prohlížím, co budu počítat. Písemné sčítání nebo odčítání? Budu počítat, tady vidím minus, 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 všude samé minus, takže je to odčítání, písemné odčítání. A než se do toho pustím, tak co si musím říct? Co budu říkat? Budu říkat a kolik je. Výborně. Tak a jak budu postupovat? Budu postupovat odzadu do předu, od jednotek k desítkám, ale vždy ze spoda nahoru. Tak a kolik je? Mám všechno připravené? Mám, takže se pustím do práce. Nula a kolik je 5? A 5. 6 a kolik je 8 a 2. Takže 85 minus 60 rovná se 25. Další příklad. 7 a kolik je 2. A pozor, a to nejde. Já se vždycky musím ptát, dopočítávat k vyššímu číslu. Takže si pomohu desítkou. Ze dvojky udělám dvanáctku a vemu to znova. 7 a kolik je 12 a 5. No, ale tady jsem si jedničku pučil, čili tu desítku k desítkám vrátím. 1 a kolik je 9 a 8. 92 minus 7 rovná se 85. Další příklad. 4 a kolik je 3 nejde, pučuju si desítku. 4 a kolik je 13 a 9 je 13. Počíl jsem si vracím k desítkám. 1 a kolik je 6 a 5. 63 minus 4 rovná se 59. Ještě jeden příklad. Je to stále na odčítání. 0 a kolik je 6, takže tady je to v pořádku, nic si nemusím pučovat. A 6. Dvě a kolik je? Pět a tři. Tak tohle bylo odčítání. Podíváme se na další řádek. Tady nevidím žádné znamenko, takže je to sčítání a usčítání. Říkám plus a zase od jednotek k desítkám ze, spodu, ze spoda nahoru. Takže počítám příklady na sčítání. 0 plus 3 rovná se 3, 4 plus 4 rovná se 8, 43 plus 40 rovná se 83. 5 plus 9 a pozor, to je 14. Tady ale pod jednotky se mně vejde jenom jedno číslo, takže jednotka 4, malá jednička, čili desítka, ale musíme ji dát k desítkám. Takže desítka k desítkám 1 plus 7 rovná se 8. 79 plus 5 rovná se 84. Další příklad. 7 plus 9 rovná se 16, šestku napíšeme, desítku připočítáme k desítkám, 1 plus 5 rovná se 6, 59 plus 7 rovná se 66. Další příklad, 9 plus 4 rovná se 13, trojku napíšeme, desítku k desítkám připočteme, 1 plus 8 rovná se 9. Tak tady jsme si také vypočítali čtyři příklady. Tak se podíváme ještě na ten třetí řádek. A pozor, tady je to namíchané. Takže vždycky si uvědomit, jestli je zde mínus, čili odčítám, nebo zde není nic, čili sčítám. První příklad. Mínus, odčítat, musím si uvědomit, co budu říkat a kolik je. Jdeme na to. 6, a kolik je 3 nejde, 6, a kolik je 13, protože jsem si půjčil tu desítku, rovná se 7, půjčil jsem si, vracím, desítku k desítkám, 1, a kolik je 9 a 8. 93 minus 6 rovná se 87. Další příklad. Znamenko nevidím, budeme sčítat, co budu říkat plus 0 plus 5 rovná se 5, 3 plus 5 rovná se 8, bez žádných přechodů. 55 plus 30 rovná se 85. Další příklad. Vidím o... znaménko minus. Budu odčítat, co říkám a kolik je. 8 a kolik je 4? Nejde, čili 8 a kolik je? 14. Půjčil jsem si desítku. 8 a kolik je 14? Rovná se 6. Půjčil jsem si vracím. 1 a kolik je 6? A 5. Další příklad. Nevidím znaménko, čili budu sčítat. Co říkám při sčítání? Plus. 4 plus 7 rovná se 11. Jedničku napíšeme, desítku připočítáme k desítkám. 1 plus 7 rovná se 8. Tak, zase čtyři příklady na ukázku, čili vždycky s rozvahou, než se pustíte do počítání nějakého písemného, vždy si říct, co budu počítat. Jestli je to sčítání, říkám plus. Jestli je to odčítání a kolik je. Dejte se do práce.